Moravec tým ve spolupráci s městem Boskovice pořádal ve sportparku Boskovice v neděli 24. září finálový 15. závod MTB Superior poháru Drahanské vrchoviny 2017 jako velkou cenu Boskovic. Ředitelem závodu byl Petr Koudelka. Pane Koudelko, jak hodnotíte letošní 16. ročník poháru Drahanské vrchoviny? Překonal naše očekávání v účasti. Máme nárůst v počtu závodníků 20%, takže jsme rádi. Hlavně ti mladí jezdili. Velká účast. Kolik bylo letos závodu a který se vám líbil nejvíce? Závodu bylo celkem 15, zasahují do třech krajů. Pardubický kraj, Olomoucký kraj a zbytek teda v Jihomoravském kraji. Takových těch náročnějších máme 6 tratí. Součástí toho je speciální vyhlašování pro muže elite, který dostane nejvíc bodů na těchto 6 závodech a jsou to opravdu tratě, které mají parametry závodu českého poháru. Letos jste poprvé v zázemí Boskovického sportparku. Vyhovuje vám? To je tady super. Sklízíme pochvalu, že jsme to dali sem. Jedná se pouze o regionální seriál nebo se rozšířil po celé republice? Rozmáchl se po celé Moravě, protože jezdí týmy z Valašska, jezdí týmy z Ostravska, z jižní Moravy. Občas zabrousí i z Čech, ale to je spíš výjimka. Po Moravě je to už rozjetý velmi pěkně. A kdo pohár Drahanské vrchoviny vymyslel? První myšlenka na pořádání tady tohoto seriálu padla od tehdejšího starosty obce Okrouhlá, pana Alojze Hloška. Ten je považován za otce poháru Drahanské vrchoviny. My jsme to pak jenom v rámci Moravy s týmu rozvinuli. Dostalo se to až do těchto podob. Otcem Alojza Hložek určitě. Záštitu nad letošním 16. ročníkem poháru Drahanské vrchoviny převzali senátorka Jaromíra Vítková a poslanec parlamentu České republiky Jaroslav Klaška. Paní senátorko, vy jste patronkou letošního poháru Drahanské vrchoviny. Patronkou už jsem byla loni. Dlouhodobě se známe s týmem Moravec. Já osobně velmi obdivuji jejich činnost. Myslím si, že dělají velmi prospěšné aktivity pro dospělé, ale i pro děti. A i kdyby děti se nestaly přímo závodníky, tak získají určitě lásku ke sportu obecně. A cyklistika to je sport, který můžeme provozovat v podstatě každý i samostatně. S Moravec týmem se známe již asi 5 let a podporovala jsem je i v minulosti. Díky tady této podpoře začaly aktivně sportovat i moje vnučky. Velmi děkuji všem, kteří společně s panem inženýrem Koudelkou tvoří tým a kteří připravují pohár Drahanské vrchoviny, ale celoročně se starají o děti, pořádají pro ně i přes zimu sport, tréninky, pořádají různé pobyty, tím vytváří i velmi milé společenství. Paní senátorko, vy jste ještě ve funkci místostarostky města Boskovice byla iniciátorkou výstavby sportparku v Boskovicích. Ta myšlenka vznikla před zhruba 5 lety. Jsem velice ráda, že se sportpark a boskovické stezky vybudovali. Dnešní závod je příkladem toho, že opravdu je to dobrý areál, dobré zázemí pro cyklisty. Oba patroni společně s místostarostkou města Boskovice Dagmar Hamalovou, reprezentantkou České republiky v cyklistice Adélou Šafářovou a zástupci partnerských obcí přidali postupně při závěrečných ceremoniálech ceny nejen vítězům Velké ceny Boskovic, ale také celkovým vítězům letošního poháru Drahanské vrchoviny. V hlavní kategorii mužů byl letos nejlepší Jiří Ošťádal z Brna, stříbrný byl Petr Koblížek z Prostějova a bronzový Martin Hovanec z Brna. Paní místostarostko, letos v létě otevřelo město Boskovice nový sportpark. Velká zatěžkávací zkouška ale proběhla až dnes. Souhlasíte? Sportpark byl otevřen sice již v létě, ale zatěžkávací zkouškou byl skutečně dnešní závod, protože na dnešním závodě poháru Drahanské vrchoviny se sešly stovky závodníků. Počasí, i když je pod mrakem, vyšlo. Podle toho, co říkají závodníci, tradím sedla a oceňují právě zázemí sportparku, kde mohou využít nejenom možnost občerstvení, sociálního zařízení, ale také míčku kol, která, jak slyšíte, je tady v intenzivním provozu. Pohár Drahanské vrchoviny se pojede určitě i příští rok a pořadatelé přemýšlí o některých novinkách. Možná, že budou do příštího roku změny technického rázu, možná se tam objeví nějaké maratony. Chceme to určitě vylepšovat, ale rozhodně ne rozšiřovat víc. Chtěl bych poděkovat tomu týmu pořadatelů, jednak těch pořádajících obcí, ale jednak i tomu týmu lidiček, který mám kolem sebe, kteří to dělají nezištně, zcela zadarmo. Díky tomu, že to je dělaný srdcem, tak si myslím, že i proto ten seriál tak dlouho vydržel. A samozřejmě, protože vidíme výsledky, momentálně už nemůžeme nepokračovat.